vidíš, že? Ne, ty můžeš, ale oni říká, že nesmí se strany že nesmí z toho, že bude strany nasypovat. Tak si tam půjdu takhle, se spouštinu nahoru. Na nic, adios. Čau. Jsem to dal, tím označil, že to bylo na tisku.
Zapomněla, že tam kočka je dobrá. Tak unesená být. Budeš to hýbat. Takže asi no, musím něco na porubí. No a pojedu karbojkou. Jo. Tak to je spolu. Jo, měli tam i ty nakladní tramvaje, co se prošlo. Kluci, taky pojedete na matky, ale bude sedět dotisk. Jo? Dovolením? Parto Jura? To radu nejsem ještě. Já ho to nevidím. No, tak sednou. Так, я не знаю, а вот это вот, да, вот это вот.
Ale to je pro děti, ne? To je nízké moc. Jo, ale nízké. Že to je pro děti, takže to je pro děti. Uf, ale zdálo se, že to bude měkčí. Jo, mě to připadá, kdyby to bylo pro děti, nebo pro ty pasenky. Ale o tebě bych řekla, že to dneska vidíte ty rozdíly, nebo ne? Ne. Tohle je tak jako hodně podobné. Evičko, víš co, dneska je to elektronicky, když se to měnilo ručně všechno tady, to tu, že se to tak... Můžu se zeptat, zná se mi to, nebo je to pro děti? Přiznám se, vůbec nevím. To je, říkám, je to jakoby stylizované do nějakého roku. Jo. Jako já si obecně myslím, že tehdy v tom nějakém roce, v těch 60. letech, když se to vyrábělo, ti lidi museli být fakt menší. Jo, protože já jsem dneska seděl na tom místě výpravčího, tak tak jako, buďme se mi dostalo do Ale Prima a je nějaké historické vozidlo, Prima vlastně. Kaďoura! Á, no, no, to je. Vyšperkované. No. No, takže to se vám vidíme oba směry. A jestli se v tebe nebude?